Tak jdem. Takže krátký briefing pro instruktory Hopsej.cz. Může se stát, že budete mít na půjčování pogotyče. Pogotyče mají většinou na sobě napsaný někde, ukážeme, nějakou nosnost, jo? Tady to fixou, tady zrovna to není, ale jsou, mají 80 kg, jo? Takže opravdu hlídat, aby se to nepůjčil někdo, kdo má 120. Ačkoliv tohle to ještě zvládnou, ale když máme tyč, která má nosnost 20-30 kg a skočí na to tatínek, tak je rozbitá. Když to učíme, Lukáši, ty budeš jako nováček. Tak základní pravidla jsou, pojď blíž, ať mě slyšíš? Základní pravidla jsou, že nejčastější chyba je, že na to lidi jako takhle vylezou, tak to by bylo. A pak ti začít skákat, nebo mezi tím někam spadnou. Takže musíte na to hned rovnou dupat. A moje ruce se opírají tělo, jo? Můžeme blíže se, ruce se opírají o tělo. Není to tak jako na kole, že mám ty řídítka před sebou. Musím se opírat o tělo. Zadek není vyšpůlený, ale jsem hezky rovnej. A nesnažím se to prošlápnout do země, ale odrazit se nahoru. Takže nedělám tohle, ale nahoru. Jo? Pak můžu zkusit bez ruky, bez ruky, bez rukou, roznožky. Výborně. Když to chci někomu učit, tak, dej se nohu, držím ho takhle zepředu. Pojď. Tak, držím ho zepředu, nedělám to nějak zezadu nebo cokoliv, jo, prostě zepředu. A abyste to zvládli půjčovat milionu dětí, tak vždycky to ukážete rodičům a rodiče si to půjčujou, jo? Vy to tam s tím člověkem tam nestojíte, řekni, běž si pro tátu, pro mámu a oni je budou držet, jo? Protože jinak byste nezvládli půjčovat 20 pogotyčí. Takže to je jedna věc, pogotyče. Pak tady máme ještě pneumatický pogotyče. Ty jsou pro děti a dospěláky, kteří zvládnou tyhle ty větší tyče. Jsou nafukovací a nosnost klidně 120 kg, jo? Tahle, když na ní vleznou, je to taky kritický, jo? Skáče vejš. Správně nafoukala tyč, tady se nafukuje normálně autoventilkem. Správně nafouklá tyč, když na ní jenom vylezu, tak by podobnou neměla úplně sit dolů, jo? Měla by sit teprve, když do toho dupnu. A zase všimněte si, ruce u těla, rovný záda. Jasný? Ukážeme si, jak se nafukuje. Tak, je tady ten autoventilek, je k tomu potřeba takováhle redukce, kterou vždycky po použití zase vraťte sem, jinak ji ztratíme, jo? Takže vyndám ji z pumpičky, našroubuju redukci, dám sem pumpičku a foukám. Pro děti klidně 1,5 baru, pro dospěláka 2 až 3 bary. Foukám. Tady vám to ukazuje tlak. Tak, máme tam 2 bary. Vyndám. Vyšroubuju. Zajistím, aby se to nestratilo. Strašně důležitý, jakmile tohle ztratíte, už nic nenafoukáte. A dá se skákat. Tak, pak tady máme takovýhle klokaní boty. Máte tam vždycky napsanou velikost. Kdyby nebyla, tak mě zavolejte, ale bývá tam napsaná velikost. Nepůjčujte to dětem, který mají menší nohu, než je tady napsaná. Akorát to ošoupou. A i když maminky budou prosit, on se na tom jenom projde, prostě je to zakázaný, nejde to, bude to na ně moc těžký, moc tvrdý, oni si to neužijou a nám ty boty jenom poškrábou, jo? Takže opravdu půjčovat jenom dětem, kteří už mají tuhletu velikost, která je tam napsaná. Jinak neskáče to 2 metry vysoko, je to spíš fitko, můžete to půjčovat i těm maminkám, je to fitko, šetří to klouby, je taková měsíční chůze, rozhodně se toho nikdo nemusí bát. Tlačte do toho ty maminky, aby organizátoři viděli, že si zaplatili za něco, co se opravdu používá, aby tam jenom nezůstalo někde vyvěšený. Jinak obecně, když si to člověk koupí, abyste věděli, tak smysl byl úplně, původně to bylo vyrobený pro sportovce po zranění na rehabilitaci, takže se opravdu nikdo nemusí bát nějakého zranění.
když si to koupí, tak si to může nastavit na svoji tuhost, ale my máme nějaký univerzální tuhosti, takže tím pádem se může stát, že to na někoho bude moc tvrdý nebo naopak moc měkký. Jenom jim tohle to řekněte, že se to dá nastavit. Půjdeme jde auto. Tak, pak tady máme takovýhle dětský skákací boty. Jejich zapínání je jasný, jenom řeknu, když tam máte nohu, pojď blíž. Když tam dáme nohu, stačí to protáhnout jenom jednou. Jo, nemusíte to protahovat tudy a tudy. Zbytečně to dlouho trvá a dlouho to bude zase vyndávat, jo. Když má nějaký dítě hodně tenkou nohu, tak to můžete vzít takhle křížem. Ano. A pak u tohohle opravdu, aby drželi rodiče. Kdo mi volá? Nestoplo se to? Takže u tohohle by měli stát rodiče, aby to dítě zase drželi. A vy tím pádem, když to odevzdáte rodiči, tak můžete zase půjčovat nějakou další hračku. A tak. Jdeme na další věc. A pak tady máme, co tady ještě máme? Jasně, pak tady máme minikolo. U minikola je důležitý nikdy netahat za řídítka. Jo, netaháme za řídítka. Šlápnu na to patou, ne špičkou. Touhle nohou se odrazím, touhle dupnu a pak už je to v pohodě. Je to sranda, pozor, je to malý kolo, teď projdete. Je to malý kolo, ale je to i pro dospěláky, má to nosnost na dospěláky, rekord mám asi 2,20 m, takže tomu to taky půjčte, dospělákům i dětem, ano. A poslední věc, kterou tady mám, Circus Bike, speciální kolo, který musí točit obě kola. Důležitá věc, ze začátku tam nás neuslyšejí. Ze začátku neskoušejte šlapat, jenom se odrážejte. Nejdřív zkouším točit jenom řídítkama a zafixovaný zadek, pánev. Pak zkouším zafixovat ruce a točím jenom pánví. A pak to zkombinuju a pak můžu i šlapat. Za pár minut to zvládne každý. To je všechno. Kdyby cokoliv volejte, pište, je lepší zavolat, než něco rozbít, nebo aby to tam jen tak leželo nepoužitý. Nesmí se stát, že nějaká věc se nebude používat, protože organizátor, který za to zaplatil, chce, aby se ty hračky používaly, takže radši mě volejte, kdyby cokoliv. Budu se těšit, užijte si akci. Ahoj!